Ahoj, ahoj, som Palo a živím sa pohybovým autorským divadlom. S mojou kolegyňou a dlhoročnou kamoškou Elenou, alias Elčou, sme si povedali, že by sme radi spoznali náš vlastný kraj. Dohodli sme sa, že sa stretneme v Zlíne a keďže ja som sa rozhodol ísť na bicykli, musím vyraziť zavčasu, takže idem. Čau, čau. Jsem Elena, herečka a zpěvačka ve funkové kapele. Taky vás všechny moc zdravím. Palo navrhlo, že trochu poznáme okolí. Chtěl by víc poznat region svého rodného města Trenčína. Mně ten nápad přišel boží. A tak jsem navrhla, že bychom to mohli propojit s východní Moravou a prozkoumat i českou stranu hranic. Jo, a abych nezapomněla, prý z toho Palo bude natáčet vlogy, abychom všem mohli ukázat, co během našich cest zažijeme. Popri Váhu je v celom Trenčianskom kraji Vážska cyklomagistrála, ktorá je nerušená dopravou a je v príjemnom prostredí. Dostaneme sa po nej napríklad na Zelenú vodu, Manínsku tiesňavu, putnické miesto Veľká Skalka a ďalšie. Ja po pár kilometroch odbáčam a napojím sa na cyklotrasu Bevlava, ktorá prechádza hranicou medzi Českom a Slovenskom. Spravil som si prestávku na hrade Brumov, jeden z prvých kamenných hradov na Morave. Bol dôležitou súčasťou obchodnej cesty cez Karpaty do Uhorska a je odtiaľ nádherný výhľad. Zaujalo ma aj múzeum vo Valašských Klobúkoch, kde nájdete expozíciu Pravek Južného Valašska, kde sú vystavené nálezy od doby kamennej až po Veľkomoravskú ríšu. Ďalšia expozícia je venovaná remeslám a miestnemu rodákovi a významnému architektovi Gessnerovi. Parádna je aj táto modrotlačová poštová dielňa, kde som si spravil svoju pohľadnicu. Je to ťažká pohodička. S Pavlem jsme se dohodli, že se setkáme u Bati. Ale Pavol, jako vždycky má zpoždění, takže já se tady mezi tím porozhlídnu sama. Vila Tomáše Bati je velmi jednoduchá a symetrická, ale zároveň moderní. Jeho pracovná připomíná spíš ateliér než kancelář. Celý interiér je světlý a otevřený, propojený se zahradou. Můžu se vás zeptat? Ano. Mě by zajímala nějaká pikoška tady o té vile. Tak pravděpodobně taková nejzajímavější věc spojená s tímhle domem je, že Tomáš Baťa si přál, aby ze všech místností, ze kterých to samozřejmě je možné, viděl na továrnu, která je naproti domu. Nicméně nakonec tenhle požadavek splněn nebyl, protože okna v ložnici, jak můžete vidět, jsou situována na druhou stranu do zahrady. Raduje se, že když přijela Marie Baťová, žena Tomáše Bati poprvé a viděla to, tak dala hlavu dohromady s architektem Kotěrou, no a nakonec tedy ta okna přemístili na druhou stranu, aby Tomáš Baťa nesledoval z ložnice svou továrnu a kouřící komíny. Budova 21, takzvaná 21, bola vo svojej dobe druhá najvyššia v Európe. Postavená bola v 30. rokoch 20. storočia a síce ju Tomáš Baťa plánoval, jej výstavby sa nedožilo. Zaujímavosťou je výťah, čo by pojazdná kancelária Jána Antonína Baťu, kde mal nainštalovaný aj telefón, aby mohol efektívne využiť čas na prácu. Víš, tak Eli, kde si? No, Pome. No Pavle, ahoj, kde jsi? Eli, ahoj, no tak jsme se dohodli pri Baťovi. No ale my jsme se měli sejít, ale u Baťovy vily. Ale nie v jeho vile, tá 21, mrakodráp. No pri jeho soche. Víš co, tak tam počkej. Dobre, počkám tu. No, dobre, čauky. Slováci. Zdá se mi, že něco hledáte. Áno, dobrý deň.
pozerám s kamoškou, s Elčou sa máme stretnúť a chceme pozrieť, ako je po stopách Bati. Tady to vidíme na modelu, ale můžeme to vidět i ve skutečnosti. Pojďme pár kroků. No, je tady výhled na tovární areál a také na velkou obytnou čtvrť. Protože Tomáš Baťa měl heslo, práce je kolektivní a bydlení individuální. V pracovní době byli všichni shromážděni v dílnách, ale ve volném čase měli každý svůj vlastní život. Konečně. No sa vidíme, ty si bola tam, ja som bol inde. Pavle, prosím tě, já jsem si říkala, že bychom se mohli podívat tady na tu průmyslovou část Zlína. Môžeme. Ja som pred chvíľkou stretol takého pána, on bol historik a dal mi nejaké fotky, on stále pri sebe nosí nejaké fotky, takže by sme mohli chodiť a porovnávať, aký bol Zlín kedysi. To je tá najväčšia budova vlastne. Čo tu bolo? A to bol sklad Topánok. Sklad bot? To je ono. To je tá budova. Památník Tomáše Bati. A vím, že i to letadlo, který jde vidět tam. Tak pojďme se tam podívat dovnitř. To je dobrý nápad. Poď, pozrieme sa na to. Dívej, myslíš, že Baťový hodinky to máš? Myslíš, že to jsou jako jeho originální? Nebo co to je? Používám. Hustý. Prosím vás, dobrý den. Mohla byste nám říct něco blíž tady k těm hodinkám? Určitě. To, na co se díváte, jsou originální kapesní zlaté tříplášťové hodinky Tomáše Bati. Pro Tomáše Baťu byl totiž čas velice důležitou veličinou a proto nám tady reprezentují právě toto téma. Tak čo, Eli, ako sa ti dnes ľúbil ten Zlín? Zlín, no. Mně se to líbilo moc. Hlavně ta architektura a vlastně celý, jak to ten Tomáš Baťa měl dobře vymyšlený. A nejlepší byla ta vila, to je taková škoda, že jsi tam nebyl. To je škoda. Ale zase tá výhliadka z terasy, z tej 21-ky, to bola nádhera pre mňa. Ten Zlín mať tak jako na dlani, to bylo krásné. Jo. No a co, kam vlastně půjdeme příště? Ha? No, ja by som ťa mohol zobrať teraz na Slovensko. Do hôr. Pozrieme nejaké medvede a tak. Čo povieš? Na turistiku. Trošku se bojím, ale jo. Neboj, to dáme, pochodíme. Poď, viem kadiaľ, poď.